Takže, milé děti, je vás tu opravdu velmi moc a to se mně moc líbí. Já bych vám dnes chtěl vyprávět jeden příběh o jednom slavném muži. Ale nejprve se vás zeptám, čím byste chtěli být? Už máte rozmyšleno? Čím bys chtěla být? Dětskou doktorkou. A ty? Taky dětskou doktorkou. Taky dětskou doktorkou. Kdo dál? Prosím? Stolářem. Výborně. Kdo dál? Náš syn Lukáš, kterého možná znáte někteří, tak když se ho paní učitelka v první třídě ptala, čím chtěl být, tak první říkal misionářem. A to se paní učitelce nelíbilo, protože to bylo za doby komunismu, takže to bylo špatné, pak ho neměla moc ráda. No a další jeho, to, co se mu líbilo, že chtěl být kosmonautem. Tak nevím, jestli někdo taky z vás chce být kosmonautem, ale můžete být čímkoliv, že? Jsou různé profese, kterých se můžete. A já bych nyní prosil, aby nám striček pustil obrázek. Tak, vy děti asi těžko poznáte tohoto muže. On se narodil v 18. století. Ty víš, kdo to je? Skladatel. A jak se jmenuje? Ne, to není. To je jiný. Byl to taky Němec původně. Prosím? Ne. Byl to Georg Friedrich Händel. A když byl malý, tak víte, co si přál, co chtěl dělat? Chtěl být hudebníkem a chtěl hrát na varhany. A víte, co mu řekl tatínek? Z tebe nikdy žádný muzikant nebude. Bude z tebe buď lékař, anebo právník. Protože jeho tatínek byl lékař a dělal lékaře na dvoře jednoho vévody, jednoho šlechtice. A chtěl hrát na varhany. Víte, jak vypadají varhany? Znáte varhany dobře? No, to jsou takové malé, ale píšťalové varhany. On chtěl hrát na ty velké, tehdy nebyly elektronické. A prosím, další obrázek. Aha, tak to mi přeskočilo. Tady, tenhle. Ten obrázek, který byl předtím, můžete se dívat, děti. Tady jsou takové jedny píšťalové varhany. A víte, z čeho se skládají takové varhany? Ví to někdo? Píšťaly tady slyším. Můžeme dál? Tak, v prvé řadě je tam takzvaný hrací stůl. Dívejte se tady na ty obrázky, jestli můžete. A oni to vidí, aha. Je tam hrací stůl, kde je klaviatura. Ta klaviatura bývá buď jedna, ale většinou dvě, tři a může jich být nutně větších varhan až sedm. Říká se tomu manuál. Pak tam vidíte takové bílé klapky kolem dokola a tomu se říká rejstříky. A ty způsobují to, že ty varhany mají různý zvuk a podle toho, co nějakým způsobem nahrazují, nebo tak je to třeba jako viola, nebo baritón, bas a podobně. A těch rejstříků může být i stovky. No a dole ještě potom vidíte takové klapky dole, tak to jsou pedály a ty pedálnice můžou být jedna nebo dvě. A většinou ten varhaník, který na to hraje, tak sedí na té lavici a hraje jak rukama na těch manuálech, tak hraje i nohama na těch pedálech. Jednou, když jsme měli jednu konferenci Moravskoslezského sdružení, tak byla v kostele v Třinci, evangelickém kostele, a přišel tam zahrát pan profesor z konzervatoře a bylo to úžasné ho pozorovat, jak on hrál. On jezdil potom po té lavici a nohama sem tam hrál a bylo to něco úžasného. Můžeme dále. A to, co hraje, tady máme ještě tu klávesnici, teda ten manuál, tu klaviaturu a tady vidíte takové rejstříky u takových velmi jednoduchých varhan. Další obrázek. Tady vidíte 4 manuálové varhany a větší počet rejstříků. Dále vidíte tam viola a tak dále. Tady ještě jsou ty pedály
A je tam ještě, jsou takové no, další tři pedály, které způsobují, že ten zvuk je buď plnější nebo slabší. Tak můžeme dále. No a to hlavní, co hraje, tak jsou co? Píšťaly. A ty píšťaly můžou být, ty většinou jsou, z velké části jsou kovové, ty se vyrábějí z cínu a ty potom ty na hlubší tóny jsou dřevěné. Ty píšťaly jsou, můžou být veliké. Ty nejmenší jsou 11 mm jenom a ty největší můžou být až 20 metrů vysoké. Takže to je úžasné. Vůbec varhany jsou největší a nejsložitější nástroj, který vůbec existuje. Největší varhany jsou v... mají 7 manuálů a mají přes 30 tisíc píšťal. Těch píšťal může být opravdu hodně, většinou bývají tisíce až desetitisíce. Můžeme dále. Tady vidíte ty píšťaly. Já jsem měl tu přednost, že jsem byl u jednoho strýčka, který vyrábí varhany, takové menší varhany, a viděl jsem, jak některé věci dělal. Tady jsou ty kovové, můžeme dál. A tady vidíte, ty píšťaly jsou zasazeny do takových dřevěných rámů a to, že hrají, tak je tím, že tam je do nich zháněn vzduch. A ten vzduch u těch menších varhan se kdysi šlapali takzvané měchy, to kdysi v kostele kluci chodili a šlapali ty měchy. Dneska už většinou jsou tam dmychadla, která elektrická, která ten vzduch do nich pouštějí. Dále. Tady vidíte další postavení všelijakých těch, a tady jsou ty dřevěné píšťaly. Můžeme dále. A do těch píšťal jsou různé trubky, kterými se právě do těch píšťal vhání vzduch. A je to nějak podobný princip, jak třeba klarinet, nebo flétna a podobně, to funguje tak, to hraje dále. No a na takové varhany chtěl ten mladý chlapec hrát. A když měl 8 roků, tak ho tatínek vzal jednou do toho zámku, kde šel ošetřit pacienty. No a mezi tím, co tatínek ošetřoval pacienty, tak ten malý Georg, český je to Jiří, Jirka, tak se šel projít po zámeckém parku. No a najednou uslyšel, byla tam kaple a z té kaple uslyšel co? Varhany. A to byl fascinován. Okamžitě šel, vešel do toho, pomalu šel na kůr a pozoroval varhaníka, jak tam hraje na ty varhany. Úplně byl fascinován. A ten varhaník si to všiml a říkal, a co chceš? A on říká, no já bych si tak rád zahrál na ty varhany. A ten varhaník říká, no dobře, jestli chceš, tak pojď. Tak on si sedl na tu lavici a teď zmáčknul jedním prstíčkem, druhým prstíčkem, třetím, pak přidal další prstíčky a najednou hrál písničku, kterou slyšel v kostele, kterou hrávali. Ten varhaník byl překvapen, že mu to tak jde. A mezi tím taky tam slyšel hrát pan Vévoda a když slyšel hrát, tak se šel podívat do toho hraje a viděl tam takového malého človíčka, jak sedí na té lavici za varhanami. Říká, to je úžasné. A ptá se varhaníka, kdo to je? No to je syn našeho lékaře, našeho Hendla. A říká tomu varhaníkovi, víš co, jak skončí pan doktor, tak ať okamžitě za mnou přijde. No a tak tatínek, lékař šel za panem Vévodou a pan Vévoda se ptal tatínka, říká, kde se učí ten tvůj Jiří, u kterého učitele hudby? A on říká, on se neučí u nikoho. A on říká, ne, tak ho musíš, toho nejlepšího hudebníka musíš ho, u něho se musí učit. A to bylo, blízko bylo město Halle německé, tak tam nakonec tatínek, nic mu nezbývalo, musel
dát ho učit k tomu nejlepšímu varhaníkovi, který byl v tom městě Halle, a tak se učil hrát. Potom, když měl 17 let, tak už byl pomocným varhaníkem v katedrále v Halle. No a hudba ho bavila, ale protože ctil tatínka, tak se šel studovat nejprve gymnázium a pak šel studovat právníka, jenomže tatínek umřel a nakonec on začal se zavěnovat hudbě, rozvíjel to, byl v Itálii, byl na různých místech, učil se stále a pak složil krásné skladby. Možná, že některé skladby znáte. A co je takové krásné, že složil hodně skladeb, které se věnují biblickým příběhům. Složil skladby takzvaná oratoria, to jsou zpívané skladby s orchestrem, a jedno tady je zrovna mladý Handel, asi 17 lety, a můžeme dále. Pak se odstěhoval do Londýna a tam složil většinu svých skladeb. Můžeme dál. No a když měl, teď už nevím, jestli 57 let, tak složil jedno nejznámější oratorium, jmenuje se Mesiáš, a dočetl jsem se, že je to nejhranější skladba na celém světě. Nedávno jsem si ji poslechl úplně celou a skládá se ze tří částí. A je zajímavé na ní to, že ten text toho, to, co zpívají, tak je všechno jenom z biblických veršů. Jo, ta první část hovoří o zaslíbeních Mesiáše, Pána Ježíše, proroctvích o Pána Ježíše. Ta druhá část hovoří o jeho životě na této zemi, o jeho smrti a končí skladbou, která oslavuje Pána Ježíše, když vstoupil po vzkříšení do nebe. To, co je psáno v Žalmu 24. Zdvedněte se brány z vrchu svých, protože vstupuje král slávy a tak dále. A poslední část hovoří o nové zemi, o tom, co nás čeká. A na závěr bych vám nechtěl nechat pustit právě tu část toho oratoria Mesiáš. Tady je to, co ta partitura, kterou on napsal, zrovna toho oratoria Mesiáš. A chtěl vám pustit tu část, tu Haleluja, kdy je oslaven Pán Ježíš, kdy po vzkříšení vstupuje do nebe a celé nebe ho chválí. A je, jako povídá se jako tradice, že když tu skladbu hráli před králem anglickým, tak když začali hrát a zpívat to Haleluja, tak král na oslavu Pána Ježíše povstal. A na památku toho je tradice, že lidé při Haleluja povstávají. Takže prosím o jedno provedení, které nahrál André Rieu, nebo
Tak vidíte, jak ten Jiří použil svůj dar, aby oslavil Pána Boha. A vy také máte, každý z vás má nějaký dar a můžete ho použít. Apoštol Pavel říkal Timoteovi, který byl tehdy mladý, že má využít svůj dar k oslavě Pána Boha a nemá to zanedbávat. Tak vždycky pilně se učte, pilně studujte, pilně se učte i třeba na nějaký hudební nástroj, abyste mohli svým životem a svým uměním oslavovat Pána Boha. Děkuji vám.